Diváci, vítejte zpátky a přichází boxerský zápas z 81 kg. Sebastian Schwarz proti Tiborovi Antoníkovi. Měli jsme tu technickou přestávku pár minutek. Všichni jsme trošičku se vydechli, už je tady. Už je tady docela velký vzduch. Hoši, kteří se rozcvičují, už udělali pěšinku spotu. Takže myslím si, že tento zápas bude fakt krásná podívaná. Zápas bude v délce 3x3 minuty, to znamená 9 minutek. Potom následují dva MMA zápasy. Můžeme vidět v modrém rohu Tibora Antoníka. Skvělého boxera. A v červeném rohu dámy a pánové toho hezkého zápasu se představí Sebastian Schwarz. Dámy a pánové, Sebastian Schwarz, mladíčký boxer, kterého jsem viděl boxovat, a musím říct, že má teda hodně potenciálu. Myslím si, že se máme na co těšit. Sám jsem ho viděl na mistrovství republiky zápasit, kdy urval první místo, ale je to pocit mám, že to bylo ještě mistrovství republiky juniorů. To znamená, že od obou borců můžeme čekat fakt velký výkon. Co se týká Sebastiana Schwarze, tak musím teda říct, že jeho úder, to je něco. Tak a startuje zápas Sebastian Schwarz proti Tiborovi Antoníkovi. Tibor Antoník začal nesmyslnou kombinací. Ta agrese od obou je neskutečná. Borci se vrhají do přestřelek. Nebojí se toho, vůbec se to nebojí. Myslím si, že Sebastian Schwarz trošičku překvapený tím tempem, co Tibor Antoník určil. Tibor Antoník v modrém rohu pokračuje. Sám jsem zvědavý, jestli takový tempo zápasu teda dokáže udržet všechny tři kola. Už se zavrají do velkých přebíjených. Jsem teda zvědavý, kdo první z nich jako povolí. Ale troufám si říct, že zatím o krapec přesnější a Tibor Antoník poslal na neskutečné údory. A Sebastian Schwarz se počítá. Tibor Antoník je teda přesnější, ty údery trefuje. A Sebastian Schwarz má trošičku problémy s temperamentem. Jde vidět, že oba tu výhru chcou. Ale teda ten Tibor Antoník je zatím přesnější. Mám pocit, že Sebastian Schwarz se musí trošičku zorientovat. Myslím si, že sám nečekal, že Tibor Antoník přijde a nastoupí s takovouhle razancí. Ale ještě, aby mu to vydrželo. Sebastian Schwarz nechává ruce dole. Obří přeběhná. A Sebastian Schwarz se dostává do dalšího počítání. Tohle kolo nevypadá dobře pro Sebastiana Schwarze. Pokud se dostane ještě do jednoho počítání, znamená to konec zápasu. Což Sebastian se snad uvědomí.
a bude trošičku opatrnější. Zápas se přerušil. Sebastianu Švarcovi pod chránič. Ústní chránič zubu. Borci se rovnou vrají do přebíjené. Jsem to byl svědek. Sebastian Švarc provedl úder hlavou. Tohle jsem, dámy a pánové, ještě neviděl. Jak jsem řekl. Bohužel Sebastian Švarc prohrává tento zápas. Ten moment, co vyslal hlavičku. Což asi uvidíte brzo v rekapitulaci. Dámy a pánové, tohle byl velice atraktivní zápas, protože jsme došli samozřejmě asi emoce a chtěl jsem říct normálně hrají své, ale víte se tohoto zápasu, diskvalifikace je Tibor Antonik. Nevím, jestli jsme viděli v rekapitulaci ten úder tou hlavou, každopádně tento zápas skončil prohrou Sebastiana Švarce v červeném rohu.